Čus, zase Švedinka, dneska Švedinka se z dalšího Far Cry lidi a dneska pokračujeme samozřejmě dál, dneska hned na začátek, já jsem tady trošičku se koukal po tom kempu, co tady jaké máme a vlastně našel jsem tady minimisy s čorízem, který tady kouká a čeká, až mu donesu jídlo, protože máme tady minimisy s čorízem, který když mu přineseme krokodýlí maso, což on prej evidentně strašně moc asi miluje, tak se k nám asi nejspíš přidá bude náš novej amigo. Takže tohoto bych lidi chtěl dneska samozřejmě hned ještě udělat. Já jsem na tom tu misi strašně moc natěšený, protože budeme mít chorizo ty krásy, to je skvělý. A hlavně bych chtěl dneska udělat ještě nějakou třeba další misi, pokud se mi to samozřejmě jako podaří, jako z časového hlediska uvidíme, protože nejspíš tady mám asi misi, co se týče toho, že bychom měli asi zničit tady tadyhle ten, tu anti-aircraft site, jo, že bychom to prostě měli zničit, což je tady ta mise Clear the Air, jo, takže mělo by to asi tak být ono. Takže pojďme se do toho nějak vrhnout, já jsem se na to koukal, co máme udělat pro to, abychom teda získali krokodýlí maso. A tam nahoře je napsáno, že there are lots of big crocs in Costa del Mar, I should try searching Serpentino Park. Což je, když se koukneme na mapu, Serpentino Park je, nevím kde, ale vidím, že krokodýly máme tady, jo, hunting spot. Takže tam bych možná krokodýla možná chytit mohl. Serpentino Park ani třeba jako v rychlosti takhle tady třeba jako ani najít nemůžu. Vůbec jako třeba nevím, kde to jako třeba mám jako ani najít, jo. Takže prostě na Serpentino Park fakt jako v tu chvíli jako kašlu, tohoto si tady teda označíme. No a pojďme teda zajet za krokodýlem. Já jsem osobně na to zvědavý, jestli se mi to dneska podaří chytit prostě nějakého krokouše. Takže dáme si tady samozřejmě koníka. Vezmu si třeba tohle, já si můžu dokonce vybrat, jak bude vypadat ty krásou hustý. To jsem třeba ani nevěděl, ale to se mi celkem i líbí, takže go for horse. Ano. Jo. To jsem nechtěl, kámo. Sorry, no tak si přivoláme jiný, ono. Tak to jsem ti nechtěl udělat, to bylo prostě úplně totálně, mi to vyskočilo prostě z té zbraně, jako kdo to měl, Mount House, House, já jsem totiž prostě použil úplně totálně špatný tlačítko, jako kdo toho to měl sakra tušit, že prostě zrovna tohoto tlačítko, který jako dám, tak to je právě zrovna to špatný, no, no, tak co se dá ho dělat, no, prostě mi uteknu. No, takže tak, lidi, nevím, jestli jsem to říkal, myslím si, že asi ano, ale i tak se omlouvám, pokud samozřejmě se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, protože prostě jsem za to strašně moc rád, když jako ty lajky tam dáváte, bylo vidět, že třeba minulý díl, ten včerejší, se vám strašně moc líbil právě s tím čorízem, to bylo fakt skvělý, takže jsem strašně moc rád, že se vám to líbilo, no a jako asi tak, no, prostě dojedeme si teďko pro krokodýlí maso a když tak potom půjdeme na další misi. Hele, Serpentino Park Visitor Center, takže mi chci říct, že my opravdu reálně jsme v tom Serpentino Parku. Já jsem si totiž nebyl jistý, jestli náhodou to jako kde teďko budeme, tak jako jestli to je ten Serpentino Park nebo není. A ono to evidentně tenhle ten park je Serpentino Park, takže to je skvělý. Jo, hele, zastav. Takže, tady prej by se měli někde jako nacházet právě nějaký ty krokodýlové, takže musíme to tady teda nějak jako teda najít. Musíme nějakého krokodýla si tady prostě vyhlídnout, vyčíhat si ho a prostě ho zabít, jo. Takže já si asi nejspíš rovnou teda vezmu asi takhle tu zbraň a už jsem teda na krokouše připravený. Jenže problém je to, že já fakt jako v tuhle tu chvíli nevím, jak mám jako krokodýla vůbec spotnout, tohle to bude fakt jako ještě obtížný. Jsem teda na druhé straně. Mně přijde jako kdybych ho tady někde slyšel. Oh! What? Najednou se spavnuli vedle mě? Cože? Kámo, cože? Tak to jsem třeba jako reálně ani nečekal. Hele, tady mám teda, koukám, že krokodýla tady, jo, malýho. Pojď sem, pojď sem. Mě má jak kousnu a odešel, to prostě nepochopíš. Tohle to fakt ne, no. Tak já doufám, že teda za mnou přijdou znova, protože polovinu HPček jsem jim ubral, jako jo. Jako vtipný, no, když se tady prostě, když se sem jako dojdete, najednou se tady prostě spavnou a prostě hned jdou po vás. To jako jsem fakt jako reálně nečekal, no. Hele, co jako kdybych si vzal možná tu sniperku a zkusil tou sniperkou ho trefit. Hele. No to, ještě aby to fungovalo, kámo, protože oni evidentně asi, jak jsou pod vodou zvedci, tak jako úplně jsou v cajku, jo. Prostě vůbec jim to jako nevadí, no. Takže, udělám to jednoduše, můžu střílet pod vodou. Vypadá to, že ne, no tak to teda asi neudělám moc jednoduše. Počkej, nepůjdu po mně, když jsem pod vodou já? Je to možné, že by možná po mně mohli? Ne, nejdou. Tak to je fakt skvělý, no. Takže krokodýl prostě asi nebude, nebude ze mě prostě krokodýl dandý, no. To mě fakt štve teda tohoto, jako abych se přiznal. Hele, i když oni ale tamhle mě teďko přijdou, že jdou zpátky. Hele, vidíte to sami, oni jdou teďko zpátky. Tak já si vezmu takhle sniperku. Vyčuhe.
Pojď sem. Najednou se vrací, vrací se, no. To je zajímavý. Počkej, máš ho tamhle? Hele, když tak prosím tě, ty si ho čapni, nebo když prosím tě, on tam jde po rybě. Takže já už nejsem to vaše pravý masíčko, jo, mi chci říct. Tamhle, ale koukám další krokodýl. Tyjo, tak to bysme mohli nějak vyřešit. Vidíš? Hele. Já mu můžu ubrat totiž jenom jedno, asi jako polovinu hápek, nebo já nevím. Hej, tak tohoto mě docela dost štve, no, za co si budem. Hele, teďko koukám, krokodíly jdou po zajících. Zajímavý, no prostě logika, koho by to nenapadlo, že jo? Takže počkej, já si vezmu fakt sniperku a zkusím tady ten nějakýho krokodíla teda odsniperovat. Hele, ještě jeden hit. Hop, honem. Pojď po něm. Ještě. Mám ho, super, jednoho krokodýla máme a to, ten zbytek si jdeme povraždit taky, protože ty mě takhle kousali. Dělej, dostaň ho. Ještě, takový malý kousek, no tak ne, vrace kámo. Hele, a hlavní je, že máme teda jednoho krokodýla, takže damage animal meat, to mě asi jako v podstatě teďko jako stačí. Myslím si, že podle mě by to mělo stačit, jo, jako já v to jako doufám, jestli jako nebude stačit tohoto maso tomu chorizovi, tak fakt jako reálně nevím. Pojďme se vrátit zpátky. Jsem teda zpátky, tak pojďme teda tomu chorizovi, takže schválně, deliver meat. Easy perito. I'll get all the ingredients this time. Počkej, ne, já mám mít všechny ingredience, mi chce říct, jo. Ježišmarja, krokodýlí maso, jasně, black beans, jako černý nějaký, jako fazole, a rose water. Aha, takže tohoto všechno já mám přinést proto, abych teda toho choriza jako měl, jo. No, tak to je fakt vtipný, no. Hele, co to prase tady mrtvý? Boha. OK, no tak teď jsem hlavně zvědavej na to, jestli teda vůbec to maso mi teda zůstalo nebo ne, protože já mám spíš takový blbej dojem, že mi nezůstalo. Jestli mi... Počkej, zůstalo? Damage meat. No a tam není napsáno, že to je krokodýlí maso. No tak to bude ještě docela vtipný, no, takže asi choriza dneska řešit nebudu. Pojďme se asi spíš vrhnout teda lidi na tu druhou misi, protože s tím chorizem to bude trošičku jako těžší, no. Ta druhá mise je teda tady, což by mělo být tady u tohohle týpka a on má teda taky krokodýla tam, tak uvidíme. Lost tourist. Listen, Carlos, I know you don't trust me or Clara or Libertad. Or the other little come mierda she sent. And I don't blame you. We got no history here. You got that right. What else you know? I know that Napoleon El Pequeño stole your land. I know that the poison he sprays on your fields is killing your people. I know that you're sick. And you would rather die than ask for help. Don't throw anything away that you can use. The depot where they store the poison? Burn it to the ground. The dusters. Let's spray the tobacco. Rip them apart. The fumigators in the fields. Kill them all. You got it, Jefe. Send me a postcard. Myslím si, že to znělo úplně totálně jednoduše. Slyšeli jste to sami, co všechno máme udělat. Všechno máme zabít, všechno máme zničit a co nejrychlejc, prostě chápem se. Takže, co to tady teda máme? Máme tady teda udělat play. Tuhle tu lokaci máme úplně totálně jakoby, jako vyčistit. Tuhle lokaci, to je právě tady s tímhletím to rovnou taky uděláme. A zároveň i tady něco máme jako zničit nebo zapálit. Tomu tady myslím, že máme pálit právě ten tabák. No, takže vrhneme se do toho, já půjdu nejdřív teda sem, samozřejmě to je první lokace. Je možné, že se mi tam třeba objeví i nějaký ten aligátor nebo něco takového, že by bylo celkem fajn, kdybych ho tam rovnou jako zabil, že jo, a rovnou bychom, přijeli možná auto, asi přivolám auto, to bude jednodušší. Prostě bylo by to fajn, no, kdybychom takhle prostě to nějak jako reálně udělali, takže uvidíme ještě, jak to dopadne. Odkud mi přijede auto? Tady máme autíčko, nazdárek, čauko, kámo, prosím tě. Vylez zase ven, jo? Prostě pět, ty jsi ještě vždycky v tom takhle tak nasáčkovaný, že prostě opět nikdy nechceš jít ven, že jo? Vypadni, dělej. A že tam bude čupět tam nějak debil prostě, já nechci jít za gunnera, ani passengera, počkej, tak já si vezmu jako passenger.
Hele, Juan už mi asi volá. I can't handle two of you. You can't handle one of me. Fuck you, it's a shitty joke. What? Backseat driver? Jaran story? Počkej, zase nějaký novej quest jsem teďko dostal, tak dosledeš, tak potom na to teda nějak potom budu muset podívat. Jaran story jsem získal zase novej. Jsou asi nějaký jako v fozovkách special mise, ve kterých jako získáte prostě nějaký jako kámoše, který vám potom jako později pomůžou, nebo jak to mám chápat, vypadá to asi tak jako na to, no. Takže, ok, why not, no. Nicméně, my teda zajdeme teda na tu první lokaci, hodím tam rovnou asi teda jako supremo, protože to prostě chceš. To je to nejjednodušší, co můžeš prostě udělat, hodit ta supremo, vystřílet to a čus. Espada? Juh! Messed with poison before. That's real thoughtful of him. I wouldn't go that far. Papa doesn't trust outsiders, but I've seen what you can do. Check the photo. You know what the fuck you are doing? OK, to jsem teďko tady nepočítal, teda jako tady s tím, že neustále tady jako, jo, tak super, tak hned mě jako někdo zabil, no. Sorry lidi, já jsem tady prostě jel, já jsem se soustředil úplně na něco jiného, najednou zjistil, že jsem tam do něčeho narazil, kvůli tomu jsem to celý posral, no, skvělý. Vrátili jsme se teda zpátky, máme teda prej zajít sem, získal jsem teda nějaký nový fotky, jasně, všechno toto mám teda prej zničit, jasně, to je v tom je ten poison, jo. Aha. Dobře. Sakra, teďko mě jaksi spatřili, to není moc dobrý, ale myslím si, že teďko to bude v pohodě, když jako nikam nepůjdu, jo, takže počkáme si. Protože jsem teďko slyšel, jako kdyby teďko něco úplně totálně vybuchlo a mám najednou 4%. WTF, kámo? Co se tady sakra děje, hele? Pojďme tady si zničit samozřejmě zámek, protože ten jako tady fakt jako nepotřebujou a rovno tady hodíme asi to supremo a nazdar. Čus, nazdar, jak se máte? Boom, hodíme to tady, nazdar. Pěkně, hned 15%, nazdárek. Hele, tady mají pumu dokonce, hej. Ale na tu pumu já teďko v tuhletu chvíli teda jako kašlu. Dobrý, další mrtvej, děkuju. Tady musíme prostě hlavně zničit ten poison, jo, takže to máme tady v tomhle tom. Ano, 19%, tamhle máme další poison. Já počkám, to právě takhle chci střílet po těch dávkách, ale OK, ještě jeden, tenhle ten, dělej, zjiš to. Počkej, tady hodím granát, čus, užijte si to, sakra, alarm. To není dobrý, zapli alarm, já ho musím instantně vypnout, kde alarm? Hele, co tady ty, co ty tady chceš? OK, 26% máme. Vypni ten alarm do hajzlu, hele, dej si heal. To bylo nechutný. To bylo fakt nechutný. Jak to mám vypnout? Ono to je takhle úplně zadělaný, to si dáš legraci, ne? Sakra, musím rychle pryč, protože i ten můj pes teď už je na zemi, tyjo, tak to není dobrý. Tak, dobrý, přebyl jsem si. Najdu tady nějaký healy třeba? Tady máme týpka. Nazdar. Kámo, vás tam je, jo. Tak to je hodně špatný, to je hodně špatný. Přebíj si. Já tam hodím granát, jo. Hop, dík. Oho, další granát od nich. A dobrý, hodil jsem tam granát, vypadá to, že asi byl účinnej. Takže jsem spokojen. Vypadá to na to, že byl fakt účinnej. Čau, kámo. Ale mrtvej. Tak, tebe zvednu. Počkej, nejdřív sebe. Healnu a revivenu. Dobrý. Tak, skvělý. A co tady ještě můžeme zničit? Tohle to teda. Tam jsem chtěl hodit ten granát, ale to předtím nefungovalo. Teď už by mělo. Tohle to můžu zničit. Další granáty, další tyhle ty barely. Super, já si vezmu asi pistolku, myslím si, že tam možná bude asi účinnější. Kdo pak mi sem přichází? Přijde jako kdyby si měl za chviličku někdo přijet, ale nevím. No, vidím to asi jednoduše, asi tady naberu tady nějaký věci, co tady teda samozřejmě můžeme si jako pobrat. A nebo, nevím, jako ještě prohledám to tady prostě samozřejmě. Hele, další tohle ten. Tuhle tu věcičku můžu zničit. Počkejte, že už to je všechno, jo?
Dobře, takže asi evidentně všechny ten poison, co tady v té lokaci byl, tak jsem evidentně prej zničil. Takže, za to jsem teda rád na jednu stranu, jenom jsem teda čekal, že ho tady teda asi nejspíš bude víc, ale bohužel teda není, takže no, dobrý. Tady se vedem si gazolína a jasně Supremo mám za plín, jasně, ha, tady medicínu. Kde je furt troubí jak dement? Nějaký člověk, on tady furt jezdí do kolečka, může mi sakra vysvětlit, co zase ten člověk dělá, já to nechápu. No, vidím to jednoduše, já teda asi vyběhnu teda ven, protože tady ta lokace asi je kompletně asi hotová. A máme teďko teda zajít teďko do téhletý lokace, takže já si teďko teda vezmu někde teda auto, prosím tě, nejdřív dej zbran pryč a prosím tě přivolej si auto. Jasně, auto máme tady, takže prostě passenger, jasně, a prosím tě, ale přeskoč si, tam chci já, jo, takže nazdar. A dokonce přiletěla i helikoptéra, to jsem teda na jednu stranu docela rád, že teda jako odjíždím od téhletý lokace teda, protože... To by nebylo moc dobrý, co si budem? No, ale tak či tak, hele, já jdu teda do té lokace a doufám, že to dáme úplně v pohodě. Možná bych tady měl asi jako nejspíš vylézt. A hodíme jim tam samozřejmě taky Supremo, jako nebojte se, jo, dneska Suprema bude jako habaděj, ale spíš bych to teda viděl na to, že bych asi použil takhle sniperku. Hele. Instantně mrtvej, nikdo o mě neví vůbec. Instantně mrtvej. Jako zatím jsem jako nespůsobil žádný alarm a to je jako asi nejdůležitější. Sice jsem jako udělal jako zvuk, ale žádný alarm nebyl. Kámo, tak tohle jsem třeba podělal, protože jsem se úplně teďko střelil do té zbraně, že jo, takže to by bylo fakt jako na prd. Pěkná hlavička, kámo. Sakra, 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 kdo o mě vidí? Tamhle? Kámo, trf se. Trf se, prosím, nahá, no tak on jde pryč. No, tak já si vezmu asi normální zbraň. Dělej, dostaň ho, kámo. Mrtvej. Hele, tak pojď Supremo rovnou, ne do začátek. Kámo, kámo, to Supremo, jak to tady rozstříštil úplně, dej si heal. Hej, rychle, lepí si páska, děkuju. Tak, tady, pejsek si tady hraje, jasně. Má svoji krásnou kořist. Co si tady jako děláš, co tady pobíháš, nazdar. Tady dokonce si budeme moci vzít potom i letadlo, tyjo, tak to je cool, až to tady jako nějak, těch letadel je docela dost tady, až to tady nějak jako zachráníme tu lokaci, že jo. Vylez, dobrý. Koty máme dál, počkej, hele, tady hodím granát, jo. Doufám, že to pomůže. Dobrý, pomohlo to, takže hele, medicínku, už máme 50% by the way, jo, udělaný toho poisonu. Takže to je taky cool. Tak, a co teď tady mám dál udělat? Look like Carlos, počkej, tady mám, můžu ho zahodit. Někdo mi volá zase. OK, tak teď mám zničit i ty letadla. Tak to je cool. Tak teď máme zničit letadla, protože ty teda taky prej dávají ten poison. No tak jo, no, tak v tom případě mi nic jiného nezbývá. Kdo po mě střílí? Ty se až srandu ze mě, ne, snajpere? Co? Jak to po mně zkoušel, tyjo. Dobře, hele, já si dám heal. Dám si hezký doutníček. Tam teda koukám, že zase jdou další týpci, ale nevadí, v pohodě, já si to dám. Jinak, jaj, tam teda někdo je další. Tak to abych teda tady něco hodil, no, počkej. Pojď sem, kámo. Kdo tady hodil tu světlici, kdo z vás, hele, co ty tady děláš? Už neděláš nic. Super mu ready, nice. A počkej, další člověka zabil tady, vážně? Ne. Vážně, helikoptéra, tak fajn, žádná helikoptéra nebude, kámo. Nice, helikoptéra je zničená. Pěkně. To se hodně dobře podařilo. Fight or run, Castillo special forcing are hunting you. Tak to není dobrý. Já jsem wanted, lidi, já jsem wanted jak hovado. Tak jo, hele. Já jdu zničit teda tyhle ty letadla. Pokusím se o to. Jedno letadlo. Dobrý. Koho tady máme ještě? Hele, tady máme nějaký poison, jasně. Počkej, máme psa down. To nejdobrý. Kde je special force? Tady to? Počkej, pojď sem. Počkej, dej mu mačetou. Počkej, heal, dej si heal, dělej. Tak on se střel aspoň. Mám ho, dobrý. Takže, zachráníme teďko našeho pejska, dělej. Dobrý, budeš v pohodě, kámo, ti říkám. A musíme to tady nějak teda dodělat, protože tyhle ty letadla, ty musíme fakt dodělat, to je nutnost, lidi, jo. To je nutnost, nejlepší by bylo, kdybych měl samozřejmě, že jo, abych měl,
Počkej, čím můžu přehazovat? Jasně, takhle. Abych měl ty granáty, jo. Tím by to bylo asi nejjednodušší, ale bohužel to tak jako nefunguje, no hele. Hele, speciální ty jednotky už po mně teda nejdou, takže to je cool. Tak, letadla hotový. Ještě jedno poslední letadlo, jo. Aha, tak tohle letadlo jsem teda jako nezničil, jo. Když jsem po něm hodil teda ten krásnej molotov, tak to je docela dost na prd, no. Tak počkej, tak já si vezmu teda má pistolku a čus. Ještě? Měl by to být zničený. Nice. Dobré, takže tohoto bychom teda měli taky. Tady máme ty speciální jednotky, mně přijde. Aha, to jsou ty speciální jednotky, to nejdobrý. Ty jsou těžký jak sviň. Karlovy speciální jednotky, ty gráso. Hele, dobrý, aspoň pistolky, do toho náboje do pistolky jsem dostal. Tohoto jsem ještě nezničil. Mám 75%, kámo. Teď mám 80. Mě má teď napadá, jako jestli jsem teda udělal kompletně všechno tady v té lokaci, ale předpokládám, že asi jo, nevím, co je tady tohoto auto teda, ale předpokládám, že to není nic potřebného. Když má, vážně už zase mi ho zničili, zmetci, počkej, kde je náš, dělej, sebero. Pojď kámo, jdeme odsud pryč, kašle na ně, počkej, já se ho přivolám zpátky, jo. Už běží za mnou, je to v pohodě. Já teda zajdu teda na poslední lokaci a tam bychom teda prej asi teda to měli nějak jako pořešit. Jinak, ale počkej, my jsme tady nezničili teda tohle ten aircraft, anti-aircraft systém. Takže to ještě lidi se musím hodně vrátit, protože tohle ten anti-aircraft systém, já ho potřebuju zničit. Ale tak aspoň teďko to tady můžu krásně projet, prostě úplně na pohodu, nemusím to tady nějak hrotit. A můžu prostě rovnou dojet proti tady k tomu anti-aircraft systému, což je teda tady, jo, koukám. Takže vylez, díky. Vykašli se na ty speciální jednotky, dojdi tam a rovnou to vyřeš, jo. Hele, co tady mám, dokonce nějakou mapu, koukám. Oh, kde je to uranium? Tady! Jo, tady máme uránium. Hele, Berto, díky. Prosím tě, tohoto musím zničit, ale. Jenže jak? Nemám žádný rakety, nic. Nebo tohoto vlastně musím zničit, že jo? Tak do čeho mám střelit, abych to zničil? WTF? Dobrý, tohle jsem dostal, já jsem teď tady úplně furt přemýšlel tím, co mi tam jako říkají, jo. Dobrý, hele, tady jsem teda získal teda tu uranium, ale teda nechci říkat, já nemám žádný náboj, takže jsem úplně totálně v řiti. Takže budu muset asi odsud teď rychle zdrhnout, protože nevím, co mám jiného udělat. Nebo hele, Supremo, ať zničím aspoň tady ten anti-aircraft systém, je to hotový a jdem rychle odsud. Počkej, airspace cleared? Tak mám celou misi hotovou? Ne, nemám. Rychle musíme odsouť. Sakra, nejenom řečím, že tady po mě začali střílet zmetci, protože ne že ne, ale oni mě úplně totálně tady jako dostávají, teda jako já jsem hledaný jak hovado, takže jsem celkem řetí, měl bych se asi dostat jako mimo tu jejich lokaci, kde oni teda jako hledají, takže snad si myslím, že jako takhle by to mohlo stačit, když no tak nestačí, protože ona furt neustále po mě jenom helikoptéra, takže to je taky fakt úžasný. Já jsem teď asi v řiti, protože nevím, jak se proti tomu tu mám teda jako teďko ubránit. Možná maximálně ta sniperka, jinak jako mě napadá vůbec nic, hele, počkej. Ta sniperka mi moc nepomůže asi, no. Dobrý, tak nakonec jo, sniperka mi pomohla, nice. Velmi dobře mi pomohla, to jsem velmi až jako takhle nečekal teda, jako co si budem. Hele, já odsud musím zdrhnout, musím prostě být už ne tolik hledaný, jo, prostě musím se zbavit těch policajtů. Hele, jakože zbavil jsem se jich, jo, vidíte sami, že už mám teda ten měřák tam dole, úplně to tam jako v pohodě celkem. A jinak ale koukám, tamhle máme evidentně asi nějaký drop. Takže bych si ten drop šel sebrat, co? To bych možná mohl, já si ho možná ten drop seberu. Koukám, že nemám vůbec žádný náboj, takže já jsem úplně totálně v řiti teda jako, takže já si vezmu spíš asi jenom má zapalovač a prostě tam se ji zapálíme, pokud teda po mně jako někdo půjde, jo. Když koukám, ale tady teda jako nikde nikdo není u toho, takže by to mělo být v pohodě, hele, tak sebereme tady ten supply drop,
a doufám, že z toho budou nějaký dobrý věci, protože jestli ne, tak jsme v řeti, no, ale tak uvidíme, no. Prosím. Tak, a náboje, máme i náboj do všeho možného, tak nice. A hlavně jsem získal ten gunpowder, takže parádička. Já jsem spokojený, to všechno si přebijeme, já jsem lidi připravený a samozřejmě si to dáme do háje. No a pojďme teda podpálit konečně teda tu farmu. Jak to, že zase jdou po mně? Jo, kvůli tomu, že jsem to sebral, nebo co jako? Tak to mi fakt štve teda na jednu stranu, jakože teda úplně hned instantně po mně jdou, to je úplně šílený. Jako, najednou jsem zase čistý. Tak, WTF? No, dobře, já jsem spokojený, že jsem čistý. Jakože myslím si, že tahle ta lokace bude opravdu hodně těžká, protože teda teďko mám udělat teda ještě ten tabák a tady tahle ta lokace je prej a... Jak to říct? No, příklad si vezmu asi granát. Tahle ta lokace je prej level 5. Takže tohle to bude hodně vtipný. Dáme sem granát. Takže to máme jako první. 96% mám hotovejch, jo. A jdem to dořešit. Takže hele. Prosím tě, zapalováč. A jdem na to. Zapálíme i psa, zapálíme kompletně všechno tady prostě, kámo. Ti říkám, že každý tady umře. Každý. Kromě teda samozřejmě. Hele, super, už jdou zase po mně ty jednotky, takže je úžasný. Mhm, dobrý, no takže jo. Já jsem byl nakažený, no, skvělý. Ale tak dobrý, a pro tentokrát máme aspoň lidi teda jako supremo, jo, který můžeme využít. Takže pojďme to možná vyzkoušet. Já jsem takhle hezky naběhnu. Úplně na pohodu, možná bych teda mohl tohleto zkusit třeba jako pomalu. Jo, že by si mě jako nikdo nevšimnul. Čau kámo, machete kill, čus. Můžu tady tebe jako pustit, třeba, hele, free. Dobrý, je v pohodě. Tak a teďko co tady můžu sebrat? Hele, tady mám nějakou čestku, díky. Gunpowder, ten se bude hodit, děkuju. No a musíme to tady teda nějak jako jenom pořešit, hele jo, zapálíme to. Tak. To si myslím, že by mělo asi stačit, ne? Aby to tady krásně hořelo. 98% máme stále, ale jo. Dobrý, ještě tam hezky bouchá. Tak, hele, já tady teda dám samozřejmě granát. Stačí jeden nebo dva? Budu muset dát dva. A evidentně asi máme všechno hotový. Ale já si to ještě nechci užít, hele. Carlosi, je to hotový. Dobrý. Takže Carlos je asi evidentně spokojený. Operation completed, clear the air. Máme lidi hotovou další misi. Takže já myslím, že úplně nádhera, jakože pohoda, že nemusím vlastně tady vůbec teďko nic řešit. Teda aspoň v to doufám. What the fuck? My words, Philly. That little perito's going to love me. Přesně tak, bude nás milovat. Hele, to hodím sem. Ať zapálíme další banner. Tak doufám, že ten bude fungovat. Možná ten ani nemusíme ničit, no těžko říct. Tak či tak, lidi, udělali jsme to, co jsem teda teďko měl, nebo měl v plánu, takže je to v cajku. Teďko bychom teda prej měli zase znova zajít za Carlosem a Carlos si s náma zase dal jako pokeca, těžko říct. Ale já bych teda příště spíš udělal to, že vlastně můžeme teda prej udělat nějaký něco vystavit v kempu. To bych chtěl mít příště jako fakt jako zkusit. Těžko říct. Hele, lidi, uvidíme se příště, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a choriza uděláme třeba někdy příště, protože musím ty věci nejdřív na to nějak jako sebrat, jo, to fakt bude ještě obtížný. Uvidíme se zatím, čus.